A já jsem Xero, je tady další pondělí a to znamená dneska se opět podíváme na nějakou velmi dobrou diváckou komentovanou bitvu. Dneska to bude od uh, člověka TK, který chodí ke mně na streamy a má trošičku kapánek, explicitní, uh, explicitní nick uh, Animal Planet Blitz 40% a pak tam je takový to KIS. Uh, já jsem mu na streamu říkal, že jako to je vysloveně jako speedrun na renamed user a 16 nějakých random čísel. Budu mu říkat TK, tak ať no, všichni víme. A poslal nám bitvu s Badgerem. Badger je Badger, jedno z nejlepších desítkových TDček po posledním peči. Myslím si, že naprosto suverézně. 3800 DPM, velmi dobrý dělo, 10 stupňů deprese, dobrý odměr, výborný armor. A velmi slušná pohyblivost, protože Badger dostával už několik uh, buffů, ať už maximálka, nebo obratnosti jako takový. Uvidíte v tady té bitvě uh, naprosto boží dream scénář, uh, jak s Badgerem prostě sfarmit uh, obrovský damage. Máme teda severní spawn. Uh, TK tady trošičku váhal, na kterou stranu pojede. Um, já bych možná jel na, ten, na, na tu heavy sideu. Na druhou stranu je pravda, že na tu side jeli čtyři tanky, takže pokud bude aspoň pár tanků tadyhle na té pravý straně té mapy, tak mohla by tady být nějaká damage pro něj. Bohužel, můžeme si všimnout, že T-54 má 15 HP, to znamená má stokovou věž, ale tím pádem je 100% stokový dílo, takže tady ten... Hráč úplně mu nebude schopen zas tak pomoct třeba proti tomu Jachtigrovi, bude mít to 54 čtyřka určitě problém. Ale několik tanků se teda objevilo a rozhodně to, že TK jel na tenhle ten flank s Badgerem, znamená, že tenhle ten flank úplně suverénně neprohraju, protože vidíme Light už ztratil velkou část HPček a tato stoková čtyřka prostě toho nebude schopná za stolik udělat. Tady začne TK točit to svoje DPMko. První dvě rány, a tadyhle třetí rána, docela štěstí jako na trefení rán, tohleto to velmi pěkný rány. A zatím 100% efektivita, no a tady týky zapl Adro a pok, když zapnete s Badgerem Adro, nabíte 6 sekund. 6 sekund přesně, to znamená 10 rand v minutě, to znamená 4600 dpm, protože máte 460 alfu. To jsou naprosto šílený čísla, no a vidíte, jak se ten Badger prostě rychle otáčí? Jak se ten Badger rychle otáčí, to je úplně... Um, ten stroj je konečně, konečně je opravdu dobrý. Z uh, titulu nejhorší desítka, nebo nejlepší desítko, nejho, pardon, nejhorší desítka, uh, minimálně mezi desítkovýma kolektorama, uh, se rozhodně stala jedna z nejlepších, opět minimálně mezi desítkovýma kolektory. A celkově je to je strašně silný desítkový tédo. No, um, proč to se tady snažilo uh, nějak Badgera udolat? Bohužel neudolalo, TK už má 3800 damage, jeden kill, No a v té bitvě je stále pořád ještě spoustu HPček, skoro je teprve 3-3. Uh, vidíme, že tamhle Krán skoro full HP, Objekt tak ještě nějaký dvě rány, to stejný ta is 8 Ještě tady jsou HPčka, uh, který si může uh, náš hrdina sfarmit. Krán uh, ukazuje bok, opět docela snapshot, uh, docela lucky, že tady ten snapshot vyšel, pěkná rána. Uh, to, že máte 460 alfu, znamená, že můžete mít až 575 vykřičníkovou ránu. Uh, to znamená, že pokud si s tím badgerem high rolujete ještě s tím uh, vysokým reloadem, tak je to DPM jako opravdu naprosto šílen. No tady hečko, uh, Tady tady Kaďbouda nemá vložku, nemá talent, nemá vložku. A celkově ten hráč vypadal, že moc jako netušil, nebo spíš jako neřešil. A uh, každopádně další free farma pro TK je, už má skoro 6000 zemič, 2 kily. No a pořád tady ještě jsou čísla a on je doteď pořád full HP. Uh, Jezo, smějčka probila uh, do vany, má to povídělo, uh, přece ta vana je A uh, Já jsem to chtěl pauznout těsně předtím, než ho facehagnul. Takhle, tak. Ta vana, ta vana jde probít, takhle jsem doprostřed. Uh, jenom tady ten prostředek té vany jde probít hůř, uh, líp, tadyhle ty boky uh, už o něco hůř. A ta superstruktura, mm, abyste reálně probili, třeba tady ty průzory potřebujete mít nevím, 350, 60, 70 penet. Ten vršek je pro většinu tanků, dá se říct, neprůstřelný. Samozřejmě jsou tanky, které ať už s goldama, nebo právě s goldama, a třeba kalibrovkama, probijou bedžera i sem nahoru. A pak, co můžete udělat, když bežra vidíte nějak z vrchu, tak z vrchu sem do těch částí, když na ní koukáte nějak prostě ze zhora. Jinak, ten stroj se zepředu velmi špatně probíjí, velká nevýhoda je, že v podstatě kamkoliv do boku jde v podstatě čímkoliv Hčko a ty vzadu máte nějakých 30 nebo 40 mm pancíře. Uh, na třeba 40, 50. Máte fakt... Um, myslím si, že úplně každá desítka probíje Badgera uh, dozadu. No, týkající si tady dal ještě ránu a celkový Damage Counter se zastavil na hodnotě 7400. Uh, Prostě farmička, farmička za využití uh, Badgera. Badger se jmenuje špatně, to není badger, to je goodger. Okay. Uh, moc pěkná bitva. Uh, Děkuji Týkovi za poslání tady té bitvy, gratuluju mu uh, k takovému krásnému keríčku. Psal mi, že to byla jeho desátá bitva s tím tankem, což je myslím si, že uh, velmi pěkný výkon. Dr. Mko, spojenec, uh, high caliber, velmi pěkný zárobek, protože Badger je Kolektorsky, s pádem vydělává vydělávají pěkné kredity. No a co se týče týmové tabulky, tak hráli v podstatě tři. On, to je Kilčo a to ST. Krásných rovných 16 BS Moc pěkná bitva. Kdybyste i vy měli nějakou opravdu nádhernou bitvu, kterou byste mi chtěli ukázat, s kterou byste se chtěli podělit tady na mém kanále, tak vypošlete daný replay ke mně na Discord server, do růmky replaye. A, a no. Já jsem dřív říkal, že to může posílat i mě do PMK na Discordu, ale ono úplně bude bohatě stačit, když to pošlete jenom do té replay roomky. Já tam stejně koukám, vidím všechny replaye a můžete vždycky k tomu replay napsat pár slov, proč je to třeba ten replay zajímavý nebo tak něco. A třeba příští pondělí bude zrovna vše to. Takže vám přehodně štěstí, děkuji vám ještě jednou, že jste koukali. Pokud se vám video líbilo, budu moc krát rád za palec nahoru. Nezapomeňte odebírat se zvonečkem a. 14.8. merch, tak na to nezapomeňte. Těším se a doufám, že je taky. Mějte se a zatím ahoj.